Ahoj, ahoj. Máme tu teda další videorecenzi, tentokrát na Lucernu od Aloise Jiráska. Od Jiráska asi všichni známe staré pověsti české. Je to takový, už dá se říct, evergreen pro všechny školy, pro všechny různé kánony k maturitě a podobně. Je tedy škoda, že mnozí prostě neznají i jeho další díla, například Psohlavci, FL věk, anebo právě Lucernu. A o čemže Lucerna je? Nejdřív si teda vyjmenujeme asi hlavní představitele. Ty nejhlavnější tedy jsou Mlynář, Babička, Hanička, Zajíček, což je učitelský mládenec, asi nejspíše Klásek, což je Šumař, jeho žena Klásková, která se tam taky mihne a má docela důležitou roli. Pak jsou to vodníci Michal a Ivan. Pak je to Dvořák, který přijíždí s kněžnou, a Vrchní, který uhání vlastně Mlynáře a požaduje od něj, aby rozsvítil Lucernu, což znamená, aby jakoby svým způsobem, když to řeknu zkráceně a jednoduše, aby sloužil té vrchnosti, aby prostě zůstal ve službě. No a ten Mlynář mu samozřejmě odporuje, jako jediný z celé té vesničky, a pořád vzdoruje. A vlastně je to takhle celou dobu, než přijede kněžna, ta ho poprosí, aby ji dovedl na nedaleký zámeček v lese, což tak vlastně učiní. A dál vám to asi prozrazovat nebudu, protože to záleží na vás, jestli si pak knihu přečtete nebo ne, ale rozhodně konec prozrazovat nebudu. No, na Lucerně se mi líbí to, že vlastně vyjadřuje právě ten odpor, tu rezistenci, ten celkový náboj, který má Mlynář v sobě, a že se nedá jen tak snadno uchopit a využít. Právě v tom lze spatřit, že Alois Jirásek asi ve své době tuhle knížku opět zamýšlel jako jakési povzbuzení národa, aby vytrvali po němčení, že ne a podobně. Celé to dílo vlastně souvisí s patriotismem. Pak vlastně asi zhruba od půlky knížky nastává jakási změna ne přímo ve vyprávění, ale spíše v pojmutí toho příběhu. Obírá se to trošičku někam jinam, spíše do pohádkovitějšího stylu. Na chvíli se tam dokonce objeví strom, který zachrání Haničku. Objeví se tam vlastně oba dva vodníci, což vídáme ve starých pohádkách českých. Vodníky, to je typická pohádková postavička pro naše české pohádky. Celkově je kniha prostá, nemá nějak zvlášť propletený příběh, postav tam taky není mnoho a jako divadelní hra si to rozhodně vede dobře. Zase asi uvažujme tak, že to bylo sepsané v určité době a bylo to poplatné té době, i když teďka by se tam taky rozhodně našly nějaké věci, které by byly poplatné naší době, ale rozhodně nesmíme zapomínat na tu hlavní myšlenku, i když je teda ten děj trošičku jednoduchší, což ale vůbec nevadí, protože jak jsem řekl, celkově to koresponduje s tím, jak to teda Alois Jirásek napsal. Mně se tedy kniha, potažmo ten příběh, líbil. Zase je to něco, co není přímo, nespadá to přímo do nějaké mé pomyslné topky, to rozhodně ne, ale je to příjemné zpestření pro člověka, který má rád divadelní hry, který si nějakou tu divadelní hru sem tam občas přečte. Je to docela kratoučké, co jsem se díval, jo, 130 stránek, což není mnoho, dá se to přečíst tak za 2-3 hoďky určitě. A je to příjemné čtení, takže rozhodně doporučuji při kávičce po náročném dni.
A nakonec ke konci tady téhle video recenze určitě musím pochválit zase znovu obálku nakladatelství Omega, protože obálka zase je něco úplně neskutečného. Líbí se mi strašně moc, takže velká pochvala nakladatelství Omega. A zároveň tímto nakladatelství Omega děkuji za poskytnutí recenzního výtisku a já doufám, že se mi od nich další nějaká divadelní hra bude líbit, že mi přijde pod ruku a že vám ji zase nějakým způsobem zrecenzuju a zprostředkuju tu recenzi. Takže teda to byla Lucerna od Aleise Jiráska a zatím teda se mějte. Čau čau.